最记得。 No a prostě jakože neměli svůj hlavní domov, no nebo tak nějak. Jasný, tak, Jumba a tým? Ano, ano. Respektive Jumba a Jumba. Masen, to mi jakože nesmí. Masen. Dobře, přeložíme celou tu frázi, celou desítku. Nesmíš. Desítku mám přeložit. Desítku, a. You look pretty tired, I think you... Must. A Portugalsko, Španělsko. Proč na téhle mapě, když jsem říkal, že Portugalsko a Španělsko patřili mezi koloniální mocnosti, protože na téhle mapě nemají téměř žádný kolonie. Víte to někdo? Protože už neexistují. Protože už neexistují? No jako ty státy existují, ale kolonie těch toho Španělska.